večer. Děkuji, dobrý večer. Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové, moc vám děkuji, obzvlášť si dnes vašeho přivítání vážím, protože kolegu Čtvrtnička a kolegu Podměšila odsoudili za výkon profese herecký, dá se říct, sice k podmíněným trestům, sice to asi ještě nenabylo právní moci, nicméně to mnou hluboce otřáslo a to není ani taková legrace, protože nevím, jestli jste to zachytili, oni vystupovali v charitativní scénce nebo ve scénce pro charitativní pořad pro konto bariéry a hráli ve scénce, která byla schválená řádně v České televizi, policisty. Čtvrtníček měl berle, Honza Podměšil byl na vozíku. Tomu pánovi, který ho chytli a točili skrytou kamerou, že o kontrolu se udělalo nevolno, ale naštěstí to dobře dopadlo, sice skolaboval, ale pak se nějak skřísili ho a podobně. Nicméně oni jsou za to stíhaní jako zločinci, který se v rámci herecké profese dopustili klamání občana, pak, že se vydávali za státní orgán, jsem se dočet a tak dále. Čili já jsem si uvědomil, jak nebezpečnou profesi dělám. Protože já jsem taky herec, že jo? A víte, jaký role zhruba hraju? No ne, tak tam končí legrace, přátelé. Já jsem teď dotočil film, který přijde příští rok, tam jsem tak negativní postava, že tohle jsou možná moje poslední chvíle na svobodě. A ta paní soudkyně zakončila ten soud, dnešní soudní stání paní Markéta Binderová tím, že odmítla, že by herci nenesli odpovědnost, když postupovali podle scénáře odsouhlaseného Českou televizí, jak schváleného, když pak vás za to zavřou, nebo dají vám podmínku. Jsou to osoby dospělé, řekla, příčetné a vázané zákonem. Na to musím reagovat a udělám to hned.